Alena Schillerová je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Předsedkyně poslaneckého klubu ANO, bývalá ministryně financí, každý ví. My tento pořad natáčíme ve čtvrtek 27. července a včera, paní poslankyně, prošlo poslaneckou sněmovnou, tedy prošla celá ta reforma penzí. Tak to slyším každou chvíli. Máme reformu penzí nebo ne? Ne, to není žádná reforma penzí. To je prostě, já to řeknu natvrdo a naplacato, okradení stávajících důchodců. Vláda přišla s tím, že tak, jak už jí zachutnalo to, že zpomalila valorizaci nebo snížila valorizaci červnovou, tu mimořádnou, udělala to způsobem, který my považujeme za protiústavní, proto jsme se obrátili na ústavní soud. Tím vlastně obrali naše důchodce v průměru o 1000 korun. V letošním roce by to bylo asi 7000 průměru. No a v tom to pokračují tak, že to nastaví trvale. Že vlastně mimořádnou valorizaci, to je taková ta, co vlastně nastupuje tehdy, když je vysoká inflace, takže tato vláda vlastně s tou inflací nedělala vůbec nic. Inflace se utrhla, v důsledku toho se muselo mimořádně valorizovat, protože vlastně ta valorizace má ochránit důchodce jejich koupěschopnost. Proto byla v zákoně někdy před 15 lety takto podle mě správně nastavena. Tak tu úplně ruší, nahrazují to jednorázovou sociální dávkou a tu řádnou valorizaci, která vždy se počítá od 1. ledna následujícího roku podle míry inflace, tak tu zpomalují. Takže se vezme inflace a nyní to bylo plus polovina reálných mest, tak to bude jenom třetina reálných mest. To bylo v době, naposledy v době vlád ODS, pak se to měnilo té první vládě, v té Sobotkové, kde bylo hnutí ANO poprvé zastoupeno. Takže a samozřejmě upravují tam ještě některé podmínky pro předčasné důchody. Dalo by se s něčím souhlasit, protože není asi v pořádku, se shodneme, že se loni a letos vyplatilo i do předčasného důchodu víc jak do řádného, do toho, který náleží podle věku, ale zase to mění tak, že to téměř ze dne na den. Mě píšou desítky tisíce lidí, že prostě je to narychlo, že oni si počítali s předčasným důchodem, že mají třeba zdravotní problémy a že teď nevědí, jak to mají vyřešit zaměstnavatele. Vlastně to také budou zjišťovat na poslední chvíli. Takže prostě celé je to velmi chaotické, velmi hektické, ale v závěru si musíme říct, je to pouze obrání důchodců. Takže tato vláda, navzdory svým slibům, přišla se zvýšením daní, kterou to prošlo prvním čtením, ten daňový balíček, a zvyšuje to napříč celou společností daně asi 83 miliard a ze snížením důchodu. A já se vsadím, že to bude jediné, co dokáže, a pak skončí a přetrpí to do parlamentní vole v roce 2025 ve Strakově akademii. Na druhou stranu, paní poslankyně, není třeba uznat, že ty veřejné finance jsou opravdu v rozvratu. Je tady obří dluh a někde se ty peníze vzít musí. Tak, po pořádku. Samozřejmě, že a nebudu se toho odříkat, že my jsme nastoupili, a ještě začnu možná trošku historicky, ale budu se snažit být věcná a stručná. Tato vláda se tváří, jako by prostě nám předávala v roce 2014 vláda ODS finance vyrovnané, zalité sluncem, v žádném případě. To zadlužení tehdy bylo víc než 44% HDP, my jsme to snižovali, nastavili jsme změny, řádně jsme vybírali daně, zavedli jsme celou řadu nástrojů a snížili jsme to zadlužení poměrně razantně a přišel COVID. A COVID znamenal, že ze dne na den se zavřela ekonomika, byl tady nejvyšší propad ekonomiky vůbec novodobé historii, takže nám klesly prudce příjmy, vyrostly výdaje a my jsme to museli řešit. Zachránit ekonomiku, zachránit pracovní místa, z toho nicméně ta vláda žije do dneška. A přesto jsme to v prosinci 2021 předali s nižším dluhem, než jsme to v roce 2014 převzali. Takže to je první kapitola. Souhlasím s tím, a tady se s vládou shodujeme, ať také jsem pozitivní, že je potřeba konsolidovat veřejné finance. My se lišíme ve způsobu a v tempu. Jestliže tady máme řetězovitě za sebou několikátou krizi,
Ta ekonomika se nachází v recesi. Tato vláda za rok a půl nenaplnila ani jeden ze svých slibů. Naopak zadlužila naši zemi o dalších 600 miliard. My už jsme dneska, budeme se blížit víc jak 45% zadlužení a to jim padají inflační příjmy, protože jsou nadstandardní inflační příjmy. Tak v podstatě nemůže tato vláda co předvedla? Jaké předložila úspory? Kde jsou těch 120 miliard, 100 miliard na výdajové straně, 70 miliard naposledy sliboval letos premiér v novoročním projevu? No nikde. Jedinou úsporu, kterou zatím předvedli, tak jsou právě ty důchody. Takže náš plán konsolidace tak byl ten, že jsme chtěli snižovat ten strukturální deficit zhruba o 0,5% HDP, je to převedu do čísel, to je nějakých v letošních cenách asi 40 miliard, posléze třeba příští rok 50 a tak dále, kombinací opatření na příjmové na výdajové straně tak, aby se ta ekonomika nezaškrtila. Ale hlavně se měla tato vláda v této době, kdy jsme v recesi, přijít s nějakou hospodářskou strategií, přijít s prorůstovými opatřeními. Nula. Jaká jsou jejich opatření? Co pak si myslíte, že ekonomiku pozdvihne zvýšení daní a snížení důchodu? No to v žádném případě. No dobře, ale souhlasíte tedy s tím, že něco se muselo dít? Ano, ale ne tímhle způsobem. Ne tímhle způsobem, protože oni v podstatě naslibovali nemožné a teď vlastně, protože neví kudy kam, tak prostě přistoupili k těmto opatřením. Jak podle vás dopadne ten ozdravný balíček? To je daňový balíček, že tam jsou, já tomu říkám daňový, protože tam jsou jenom zvyšování daní a tak dále. No tak určitě ho svojí 108 převálcují. My i ve druhém, i ve třetím čtení budeme dlouze mluvit a vysvětlovat, že prostě je to nesmysl. Připravíme celou řadu pozměňovacích návrhů, ale oni prostě válcují všechno svou 108, takže ho bezesporu prosadí a zvednou celé společnosti napříč, zvednou daně. No počkejte, ale říká se, že jsou nějaké rozpory uvnitř koalice balíčku. Proto se ptám, jak typujete, že to dopadne? To máte pravdu. Nicméně já se dozvídám tyto informace jenom z médií, s náma nikdo nekomunikuje. Oni už sedí po několikáté, to vím z médií, protože média mě s tím konfrontují, sedí na nějaké 15K, to znamená to je nějakých, já nevím, 5x3 účastníků za jednotlivé koaliční strany a domlouvají se uvnitř na změnách. To znamená, že oni nebyli domluveni na té bombastické tiskové konferenci, kde to uváděli. To znamená, že až vlastně napsali ten normativní text, až to prošlo připomínkovým řízením, které notabene trvalo jenom 5 dnů, to je také prostě skandální, tak vlastně najednou zjišťovali ti koaliční partneři, co tam vlastně ten Stanjura dal. Takže ono to může být ještě ostřejší, anebo to taky může být daleko mírnější, tedy bezzubé. To je otázka. To je otázka, protože oni zatím docela, zatímco uniklo, tak snad se domlouvají na nějakých změnách položek DPH, baví se o tom, jak to bude s rozpočtovým určením daním, ale to jsou informace, které mám jenom od novinářů, jenom z médií, takže já skutečně nevím. Já si spíš myslím, že prostě tam probíhá teď tvrdá bitva právě o ty jednotlivé položky, protože samozřejmě určitě tam působí celá řada lobbystů, ti různě obchází, teď samozřejmě těm jednotlivým aktérům došlo, o co vlastně v tom balíčku je, protože jim to vysvětlili úředníci a toto je potom výsledek. Takže domluva tam žádná nebyla. Stav rozpočtu našeho státního, tedy respektive toho schodku před letními prázdninami byl označován za katastrofální, teď se to mírně zlepšilo. Je možné, paní předsedkyně, že se to do konce roku ještě srovná? No, máme být optimisty? Já tomu nevěřím. Já jsem dosáhla toho, že po roce a půl přišel ministr financí na rozpočtový výbor. Téma bylo rozpočet roku 2023. Tam jsme mu konečně mohli klást dotazy. Já jsem se zeptala na spoustu věcí, které mě zajímaly. Například, jak se tam objevilo 50 miliard příjmech z modernizačního fondu. Na to se ptám 3/4 roku. Tak on konečně vysvětlil, že se to tam objevilo na vládě, ale že on za to nemůže, že to navrhl jiný člen vlády. Takže já jsem si připadla k mateřské školce, kde se děti uhadují o to, kdo rozbil hračku nebo nerozbil.
ale ono, to není žádná legrace. Jako tam... nechtěl to říct? Nebo nechtěl říct, to který... nevěděl? Ne, on nechtěl říct, který člen vlády to navrhl, ale to je hloupé. On je ministr financí, on je ten, který předkládá rozpočet, on je ten, který pro něho ve finále zvedl ruku. A těch 50 miliard, které vlastně, ke kterým se dneska nikdo nezdá, které se prostě namalovaly do příjmové strany, tak ty jsou tam jak v roce 23, tak v roce 24, tak v roce 25, to znám fiktivních 150 miliard. Ale tam těch kouzel je samozřejmě víc. Řekněte, paní poslankyně, co ve skutečnosti znamená ona půjčka od Evropské komise 137,4 miliardy. A kde ty peníze leží, když bychom se dívali na nějakou mapu peněz, tak jsou oni v tom započítány v tom schodku momentálně, nebo kde jako na mapě? To je zatím takový rámec, který schválila vláda, nebo vláda se rozhodla, že tu půjčku vezme. Uzavřít tu smlouvu musí podle parametrů, které nám byly sděleny na rozpočtovém výboru, promiňte, do konce srpna. No a ta půjčka, tam je spoustu nejasných věcí. Tu půjčku bychom si měli brát asi v 6 tranžích. Úrok, a co je teda nejvíc pikantní, my nevíme úrok. To znamená, nevíme, kolik bude stát vlastně, nebo jaká bude výše úroku. Zda to vůbec bude výhodnější, než když si půjčujeme na finančních trzích, protože my si půjčujeme na ten deficit na finančních trzích, ale pořád si půjčujeme relativně za slušný úrok. Dokonce, když nám to byl vysvětlovat expert na rozpočtovém výboru, tak řekl, že na úrocích bychom mohli zaplatit z té půjčky až 50 miliard. To znamená 50 miliard korun na úrocích. A co je nejvíc pikantní, tak je to, že my neznáme a nemáme ošetřeno kurzové riziko. Já jsem se ptala ministra, říkám, já předpokládám, že přijmete strategii na ministerstvu financí, jak ošetřit kurzové riziko. To znamená, ten kurz může být v době, to budeme splácet jakýkoliv. A to všechno zaplatíme navíc, takže já to nechápu. Tato vláda tvrdí, my chceme dělat kroky, abychom nezadlužovali budoucí generace a dělají přesný opak. Že chtějí zadlužit budoucí generace. To znamená, že ta půjčka vstoupí nám do dluhu, vstoupí nám prostě do deficitu, to prostě bude problém deficitu veřejných financí, to bude velký problém a jsou tam obrovská rizika. A to není jediná půjčka. My už jsme si vzali, tato vláda už si vzala půjčku pro Státní fond dopravní infrastruktury, protože tam vytvořil ministr financí deficit. Tím, že si snížil deficit státního rozpočtu, tak ho vytvořil protizákonně ve Státním fondu dopravní infrastruktury. Vzal si tam půjčku s ministrem Kupkou 24 miliard. A opět, nevíme přesně výši úroku, nevíme kurzové riziko a splatnost je tam až 18 let. Takže dnešní novorozenci tuto půjčku budou splácet, až jim bude 18 let a pak zjistí vlastně, kolik vlastně splácí. Toto je to nezadlužování budoucí generací, je to prostě turecké hospodaření. Co přesně znamená půjčka od Evropské komise? V tomto já nemám jasno a myslím, že kdejaký divák, Evropská komise má nějaké své peníze a má jich tolik, že je může ve velkém ona si půjčovat. Je také půjčuje samozřejmě. Jo, ona si také půjčuje. Ona si je také půjčuje, pak je půjčuje dál, ale já chci ještě jsem řekla jednu podstatnou věc. My ty peníze z té půjčky, těch 137,4 miliard, ani nebudeme moc utratit na cokoliv bychom chtěli jako Česká republika nebo potřebovali. My dokonce budeme vázaní, že to budou na některé projekty, které jsou spojené s tou zelenou politikou. Jo, takže to není ani to nebudou peníze, které bychom třeba použili do dopravní infrastruktury nebo vlastně něco. Takže je to ještě vázané, nevíme úrok a nevíme kurzové riziko. Prostě katastrofa. Ale co ještě pikantní? To je půjčka na Green Deal. To je půjčka vlastně částečně na Green Deal. Co je zajímavé, co uniklo z jednání vlády, tak ministr financí byl přehlasován. On přihlasoval proti této půjčce. No já si myslím, že ani nic jiného nemohl dělat. To bych jinak považovala za absolutně nekompetentního. A teď před touto půjčkou varoval ve veřejném prostoru i předseda Národní rozpočtové rady a současně člen Národní ekonomické rady vlády, čili poradní orgánu Mojmír Hampl. Vysvětlete nám, paní předsedkyně, od koho si Evropská komise půjčí peníze proto, aby je mohla půjčit na 18 let? Na finančních trzích.
Na finančních trzích, to znamená, půjčuje si to od různých bankovních domů, finančních institucí, tak jak si půjčuje Česká republika. Proč se tam tedy nejde půjčit Česká republika? No, protože finanční, tím, že si půjčuje Evropská komise, prostě která zastřešuje 27 států, tak samozřejmě je to pro finanční trhy větší garance, ještě než si půjčuje Česká republika, když my si pořád ještě půjčujeme velmi slušně, protože pořád ještě máme slušný rating, protože jsme pořád osmá nejméně zadlužená, sice už osmá, byli jsme šestá, když jsme to předávali, ale pořád jsme osmá nejméně zadlužená země Evropské unie. Promiňte ten primitivní úsudek, dluh je pořád dluh. Ano. A Evropská komise, jestliže ručí za nějaký, jak vy říkáte, za nějaký dluh, tak ručí i našimi penězi. Mm-hmm. Je to tak? Ano, je to tak. A to celé jakési perpetuum mobile, proč tedy, když už se má brát nějaká obří půjčka 137 miliard z úroky podle expertů až 50 miliard, tak jste říkala, tak proč si to nevezmeme úplně normálně v nějaké bance? Je to velmi dobrá úvaha, co říkáte. My si půjčujeme, stát si půjčuje na finančních trzích, ale zatím jsou převážně banky. Jo, to je potřeba si vědomit. Ano, kdybychom dělali transparentní hospodaření, transparentně hospodařili, měli transparentní rozpočet, my dneska vlastně pořádně nevíme, jak je to s příjmy a výdaji, tak jak to vede ministr Stanjura, tak prostě bychom měli pravdivé naše jakoby účetnictví státu, promiňte, tak říkám, to není klasické účetnictví, prostě toto je nesmysl, ta půjčka. Toto je nesmysl. Ta půjčka, oni to prostě se rozhodli, že jim to nebude vstupovat v tom období třeba letošního roku až té tranži do toho státního, do toho schodku. Ale ono to ve finále do státního dluhu a do dluhu veřejných financí stejně stoupí a ještě to pro nás může být velmi nevýhodné, protože my si pořád ještě půjčeme, sice se zvedají ty úroky, protože samozřejmě je taková doba, že jo, zvedají se ty úroky, ale pořád si relativně na těch finančních trzích půjčujeme nejlevněji. Dobře, ale ještě, promiňte, tedy jeden detail k tomu. Vy říkáte, že bude třeba 50 miliard ještě z toho, tedy ten úrok. To řekl expert, který nám to vysvětloval. Dobře, když to všechno sečteme, tak kdy se to objeví v tom našem státním rozpočtu? Nebo toto je někde mimo a já to v tom celkovém čísle nikdy neuvidím jako občan? Bude to. Máte sektor veřejných institucí, ano, zadlužení, ano. Tam patří státní rozpočet, rozpočty krajů, města, obcí, rozpočty veřejných institucí. Sleduje to Eurostat. Tam to vstoupí. A v tom státním, jakoby v tom státním dluhu se to vždycky objeví, to bude 6 tranží, já doufám, že to snad nakonec nevezmou, ale 6 tranží, kde se to objeví v momentě, kdy tu tranži si vezmeme a dostaneme. Takže ten dluh není neviditelný nebo není odditelný? Ne, úplně ne, ale bude to postupně, ale to zadlužení té budoucnosti. Oni přece nechtěli zadlužovat budoucí generace, chtěli snižovat výdajovou stranu. Naslibovali to nereálným způsobem, což je doběhlo, tak se to snaží ministr Stanjura nahrazovat účetními triky a podvody a zkreslováním, což samozřejmě v konečném důsledku na to můžeme velmi doplatit. Jedna z věcí, která se mi úplně nelíbila na vládnutí, ano, Andreje Babiše, byl vlastně počet úředníků, který šel nahoru. Za vás se jaksi zvedl počet úředníků. Máte pocit, že už ta doba dospěla do té fáze, že by se dali ti státní zaměstnanci, řekněme raději úředníci, abychom nemuseli dlouze vysvětlovat, kdo všechno je státní zaměstnanec, že by se dali snižovat? Tak. Víte, co je pikantní, že tato současná pětikoalice, když byla v opozici, tak nám to vyčítala. Přesně tak, jak to říkáte vy. Vy jste navýšili o 6 tisíc a my jsme vždycky vysvětlovali o 6, o 7. Oni teď mají, myslím, že pokračují v tom trendu, mají tam už, myslím, že dokonce 8. Já jsem vždycky vysvětlovala, měla jsem taky koláč a vždycky jsem říkala, jsou to učitelé, jsou to hasiči, policisté, vojáci. A pak tam byl nějaký malinkatý počet těch míst mimo tohoto a ten jsme víceméně snižovali. No a oni jsou teď na tom úplně stejně a jim to nevracím. Nevyčítám jim ty učitele, hasiče, policisty, vojáky, protože bez nich nemůžeme být. Jestliže tady máme reformu regionálního školství, která počítá s tím, že budete půlit třeba hodiny, budete mít méně dětí, já tomu nerozumím, jenom vám říkám, jak jsem to vnímala jako ministryně financí,
méně dětí třeba na jazyky a tak dále, tak musíte samozřejmě mít větší množství těch pedagogických pracovníků. Jestliže tady máme hrozby bezpečnosti, měli jsme tady covid a tak dále, tak musíte mít více policistů, musíte mít více hasičů. Když se podívejte, hasiče pošleme na Šumavu, když nám hoří, pošleme debata, a tak dále. Ale to jsou oni. Úřednice. Ale to jsou oni. To jsou oni. Tato vláda, co udělala, a to si myslím, že je špatně, a je to jako takový špatný symbol, proč má navíc tři zbytečná ministerstva? Už jim to vyčítá i pan bývalý ministr financí Kalousek. Proč má armádu politických náměstků? Proč je navýšila na každém rezortu? No to já kladu řečnickou otázku. No, proč je mají? Já no, úplně kladu zbytečná konkrétní otázku. Tak já, tak já si to vysvětluju tak, že prostě se s nimi přišla armáda různých jejich spolustraníků, kamarádů, rodinných příslušníků a ty obsadili tyto místa poradenská. Teď se podívejte, kolik mají poradců, teď to se každého půl roku vykazuje. Laicky řečeno tím, že těch stran je pět v koalici. Ano. Tak je příliš mnoho housenek na málo salátu, přesně tak. Jo, takže to je jednoduché. Tak řekněte, paní ministryně, bývalá ministryně, jak to vidíte s hotovostí? Mám pocit, že den co den v posledních dnech v různých velkých médiích, České televizi a tak dále, jakoby chtěli podporovat platbu kartami. Já to sleduju, to je vyloženě PR pro karty. Nemáte obavu, že skončí hotovost za pár dní? Ne. My jsme velmi tradiční země, takže u nás prostě je velký, myslím si, že pořád cítí spousta našich občanů, že chce platit hotově. Proto my jsme také zaváděli kdysi EET, protože jsme počítali s tím, že vždycky bude nějaká platba hotově. EET se vztahovalo jenom na platby hotovosti, na nic jiného, pro určité segmenty. A já osobně si myslím, a já jsem teď vycházela z průzkumu jedné velmi renomované agentury, nebudu tady jmenovat, bylo to veřejně všude publikováno, že v poslední době, teď během těch letních měsíců, se 34% našich občanů setkalo s odmítnutím možnosti platit kartou, což si myslím, že je teda obrovské číslo a to mi taky vadí. Já nejsem žádná lobbystka za karetní operace, nikdy jsem nebyla. Já naopak jenom říkám, že by měla být jakási míra svobody. To znamená, že když přijdu nakupovat, tak já chci buď někdy platit hotově, každý občan, teď nemluvím o sobě, hotově a někdy chci platit kartou. Já třeba platím víc kartou, protože mám v mobilu, je to pro mě prostě praktické a tak dále. Ale někdo třeba ne, tak prostě chci mít tu míru svobody a ne, že se mi stane, a i mně se to stalo teď několikrát, že někam přijdu a prostě mi řeknou, ne, my chceme jenom hotovost. A je to obtěžující, protože si běháte, pak hledáte bankomat, sháníte prostě peníze a toto vadí i celé spoustě našich občanů, protože se jim to teď stává na dovolených, ať už jsou v půjčovně lodiček, nebo jsou tamhle někde si dávají občerstvení, tak se jim stává, že jim odmítají vzít kartu. A to si myslím, že je trend, který bohužel, a já si to jinak neumím vysvětlit, se objevil právě s zrušením EET. Je ta situace zralá na úpravu zákona? Jakého zákona? No ne, tak aby to upravoval zákon. Že je povinnost, o tom se teď mluví, no. Tak určitě to neslyšíte poprvé, povinnost přijímat karty. Ne, tak já bych rozhodně pro takový zákon nebyla. Já jsem nikdy takový zákon ještě neviděla, jenom jsem to četla, máte pravdu. My jsme to nedebatovali u nás na klubu, ale já sama za sebe jako Alena Schillerová, právnička, politička, poslankyně, vám říkám, že bych pro takový zákon nebyla. Já nechci takovouto regulaci. Já nechci regulaci, že musí být povinnost. Protože když to takovouhle povinnost dáte, tak logicky se vám ozvou ti podnikatele a nebudu se jim divit, že chtějí nějaké kompenzace, že chtějí prostě, že to pro ně znamená nějaké náklady a tak dále. My jsme zaváděli EET, také jsme poskytli nějaké jednorázové kompenzace, že si třeba mohli dát tu pokladnu do nákladů, že dostali od slevu na daní 5000 korun v roce zavedení a tak dále. Snížili jsme DPH, jo, prostě měli jsme tam celou řadu těchto jakoby pozitivně motivujících věcí, které měly pomoci těm podnikatelům. Takže když takovouhle povinnost dáte, logicky to vyvolá tlak na státní rozpočet a požadavky nějaké kompenzace ne. A já si myslím, neregulujme tyhle věci. Já si myslím, že spíš hledejme nějakou, já si myslím, že právě to EET, a já už nepléduji za to EET v té době, jak bylo, protože mezi tím se strašně posunula digitální technologie věci, ale pléduji za nějakou regulaci podobnou typu EET a my určitě, pokud se vrátíme do vlády, tak určitě to zvážíme, ale budeme to debatovat široce s veřejností, s podnikatelskými svazy, které notabene hájili EET a byli
byli proti jeho zrušení. To byla ta cesta, která nakonec zvedla přirozenou cestou počet těch karetních operací a samozřejmě COVID, abych byla spravedlivá. Jsem rád, že jste přišla. Těším se na příště. Naschledanou. Já děkuji moc za pozvání a přeji krásný den. Naším hostem byla Alena Schillerová.